Rozchod. Rozchod není konec. Naopak, i když se teď možná cítíte, že se vám zhroutil celý svět, že jste všechno ztratili, že už nikdy nic nebude tak jako dřív. Je to tak? A ano, máte pravdu. Už nic nebude jako dřív. Protože teď už to bude jenom lepší. To, co teď vidíte, ten konec, tu tragédii, tu bolest, to je jen nový začátek. Víte, rozchod není konec, je to jen nová kapitola. Je to stejné jako s knihou. Knihu, když čtete, také má kapitoly. A když jedna kapitola skončí, tak navazuje další kapitola. A pokud jedna kapitola skončí nějakým nezdarem, smutkem, tak vy jste přece zvědaví na to, jak bude pokračovat ta kapitola další. Nemám pravdu? A totéž se teď děje s vaším životem. Takže rozchod je začátek po neúspěšné kapitole. To, co teď cítíte, a tu bolest, která vás dusí, ta tady není navždy. A tu prázdnotu, kterou cítíte ráno po probuzení, ta přejde. Ten strach, že už vlastně s nikým nebudete, že nemáte šanci si někoho najít, ten strach není pravdivý. Víte, tohle není o něm nebo o ní, je to o vás. Rozchod vám totiž dává novou možnost, něco vzácného, znova se vrátit sami k sobě. K tomu, kdo jste byli dříve, než jste se v tom vztahu ztratili. K tomu, co opravdu chcete. K tomu, jaký život vést chcete. K tomu, kým skutečně jste. A víte, co je na tom nejlepší? Krom toho, že rozchod není konec, ale nová kapitola. A to, co má přijít, jste ještě nezažili, čili to bude to nejkrásnější. Tak rozchod nemusíte tomu čelit sami. Jsem tady já, abych vám pomohla ho zvládnout s grácií, abych vám ukázala cestu, abych vás na té cestě podržela a abych vám taky připomněla, jak silní jste, aniž to tušíte. Teď samozřejmě o tom pochybujete, že silní nejste, určitě si pár z vás říká, ale není tomu tak. Za měsíc se budete cítit lépe, bude se vám spát lépe. Za další 3 měsíce budete normálně fungovat. A za půl roku se budete divit, že jste to přežili. A jednoho dne se ohlédnete zpět a řeknete si, ten rozchod byl vlastně to nejlepší, co mě kdy potkalo. Protože díky němu jsem teď našel nebo našla sama sebe. Takže ještě jednou věřte, že rozchod není konec. Je to jen restart. Je to nová kapitola, ta nejkrásnější, kterou jste vlastně ještě nezažili, protože jste ani nemohli. A já vám můžu pomoci, pokud chcete ten rozchod zvládnout. Stačí jen kliknout, domluvit si rezervaci a uvidíme se nebo uslyšíme nejprve na 20-minutové konzultaci zcela zdarma a sami se poté rozhodnete, zda se mnou chcete pokračovat, anebo ne. Je to jen na vás. Záleží na tom, zda se chcete dlouhodobě trápit, anebo zda chcete raději rychle vyřešit smutek
a pokračovat šťastně ve svém životě dál. Třeba s někým novým, až nastane ten správný čas. Je to jen na vás. Jste silnější, než si myslíte. Věřte mi.